Je to něco trošku jiného než kázání, než prohlašování Božího slova. Já jsem učitel úplně do morku kosti. A to je absolutně převládající moje povolání. Možná byste chtěli mít lepšího pastora, zatím učitel převládá. Jo? A já úplně se v tom cítím prostě skvěle, když můžu vyučovat. Protože vím, že jsem vstoupil do toho daru, do kterého Bůh mě povolal, já se můžu zcela spolehnout, že Duch Svatý prostě bude tady, že on bude potvrzovat slovo, že on bude prostě brát tohleto vyučování. Vyučování je kapku složitý pro lidi někdy, protože ve vyučování není zapojen tvůj duch, není to prohlašování z ducha do ducha, ale je to duchem pomazaný poznání, který přichází také do tvé duše. Jo? Pamatuj si, že Boží slovo je něco, co si taky musíš pamatovat. To je něco, vyučování je jako vyučování ve škole. Jsou to věci, které se musíš prostě naučit. Ty věci se musíš naučit z jednoho důvodu, protože my bychom chtěli, a teďka vyučuju o darech ducha, my bychom chtěli, aby vždycky Duch Svatý mi přišel, abych já se vůbec nemusel studovat Boží slovo, že to by bylo skvělý. Abych já se nemusel nijak káznit ve svém životě, aby mohl vysedávat u televize celý dny a pak Duch Svatý vždycky přišel, dal mi to zjevení, co mám udělat. To by se lidem hrozně líbilo. Duch Svatý přijde a dá ti to zjevení skrze Boží slovo, který znáš. Když ho neznáš, tak ti nedá zjevení. Duch Svatý pro tebe bude naprostým cizincem, pokud neznáš Boží slovo. Většina vedení, většina vyučování, Bible říká, on vám připomene všechno, co jsem vám řekl. To je hlavní, on je učitel, připomínač toho, co nám Ježíš řekl. Ježíš nám, my jsme se nesetkali osobně s Ježíšem jako učedníci, kde nám to řekl Ježíš, Ježíš nám to řekl tady. Když Duch Svatý ti bude chtít pomoct, on bude hledat nějaký Boží slovo, který je někde v tobě a bude se snažit ho oživit, aby ti mohl pomoct, no a co se stane, když ho žádný nenajde? Tak ti nebude moc pomoct, to je úplně jednoduchý. Čím více Boží slovo, proto nám Boží slovo říká, že Boží slovo nás má bohatě přebývat. Jo? Pavel píše Timoteovi a říká, že má být vykrmený slovy víry. Jo? Takhle to má být náš vztah s Božímu slovu. My bychom měli, no jako já vím, že někde možná to je v Biblii, jestli já nevím, ve starým nebo v novým zákoně nebo tak. Já třeba nejsem člověk, který si úplně pamatuje odkazy. Jo, já se úplně neučím odkazy, neučím se úplně, ale když prostě mluvím, tak Duch Svatý prostě přináší jeden verš za druhým. Když často se modlím, nebo když prostě jsem chycený v nějaké myšlenkové pasti, což se stává, protože tady je nepřítel ďábel, který přichází a například, když začneš věřit za nějaké věci, on přichází, začne dávat věci do tvé mysli, aby zničil víru, aby přinesl zmatek, aby přinesl různé věci. Není to nikdy jednoduchý věřit, pamatuj si to. A bude vždycky budou překážky, které tě budou nutit, nebo které tě budou snažit se přimět k tomu, abys to vzdal, abys upadl do nějakého zmatení, nebo abys upadl do nějaké nevíry. A Duch Svatý bude přicházet ten moment a bude ti přinášet a připomínat Boží slovo a tím tě vysvobodí ze všech těch zmatků, jo? Ale ty to slovo musíš znát. To neznamená, že ho znáš vědomě, to znamená, že někde v tobě je uloženo, spousta věcí mě přijde a Duch Svatý je přinese. Já ani nevím, že si je pamatuju. Jo, spousta lidí si myslí, že umím odcitovat spoustu veršů, já když se mě zeptají někdy, tak já mě nenapadne nic v ten moment. A když přichází Duch Svatý, tak umím odcitovat verše prostě tak, jak jdou po sobě a vůbec nevím, že si je pamatuju. Ale řeknu ti jednu věc, někdy jsem si je musel přečíst. Jo? Duch Svatý nevzal trichtýř a nenalil mi je do hlavy. Jo? A to je velmi důležitý, kvůli tomu tady máme vyučování. Já věřím, že vyučování je na samozřejmě. On každý chválí ten svůj dar, jo? A prorok vám řekne, že úplně nejlepší je proroctví, jako já vám řeknu, a ti proroci, oni jsou takový trošku lítlí a pojďte se držet slova, jo? A tak jako taková řevnivost trošku mezi těma povoláníma, ale já věřím, že samozřejmě všechny věci jsou dobrý, ale já věřím, že Boží slovo a vyučování ho je naprostý základ, jo? To je základ našeho života, všechno ostatní už je postaveno na něj, jo? Ty nerozsoudíš proroctví, pokud nemáš Boží slovo, nemáš o čím rozsoudit. Proto tak to je jednoduchý. Jo? Ty se nemáš čeho držet. Boží slovo prostě tě udrží v těch správných mezích. Vždycky tě udrží tam, kde máš být. Vždycky ti přinese víru, přinese ti povzbuzení, protože víra přichází ze slyšení Božího slova. To je velmi důležitý. Já věřím, že za tu dobu a někdo si myslí, ale Peťo, ty znáš docela dobře Boží slovo. Vůbec, já se stydím za to, jak neznám Boží slovo. Já znám lidi, kteří znají Boží slovo.
Já poslouchám kazatele, kteří znají Boží slovo a znají odkazy starého zákona a dokážou říct, kde je přesně co v Ezechieli. A já jsem naposledy Ezechiele celého přečetl na biblické někdy. Jo? A znám nějaký úseky, a což je ostuda. Jo? Protože to není kvůli tomu, aby se chlubil, jako jak jsem všechno přečetl, ale kvůli tomu, že když Duch Svatý chce rozvinout tu službu a dát jí větší barevnost a dát tam prostě víc důrazu, tak prostě on potřebuje použít víc slova. Jo, samozřejmě důležitý je především nový zákon, který bys měl znát úplně bezpodmínečně, jsou věci ze starého zákona, my bychom měli mít povědomí o těch důležitých věcech, že jo, aby jsme dokázali posoudit a porozumět těm věcem, který nám Duch Svatý chce ukázat. Jo, samozřejmě ty nemusíš mít tu znalost úplně na učitelské úrovni od toho, já jsem tady učitel, abych zase Duch Svatý mi zjevil věci, které já vám předám. Nemusíte přicházet na to, na co přijdu já. Co Duch Svatý ukáže mně, akorát si to musíte pamatovat. Jo? A takže když budeš dobře poslouchat, co já říkám, nebudeš potom, až budeš v úzkých, muset se ptát Ducha Svatého na tu stejnou věc, aby ti ji zjevili. Jo? Takže to je výhoda toho, když budeš dobře poslouchat vyučování. Takže já zdravím taky všechny, kteří se na nás dívají na internetu. Takže já věřím, že dneska budeme mít skvělý čas ve slově a že si zamilujeme Boží slovo, protože ono je plný života, ono je plný zjevení. Není nic takového jako Bible na světě, není nic takového jako Boží slovo, není žádná podobná kniha, nic takového nikdy nikdo nemohl vymyslet, vám říkám. Boží slovo je absolutně unikátní, jedinečný, živý, prostě aktuální pro každý den, pro každý čas. A čím víc ho čtu, tak prosím, mě naplňuje naprostým nadšením, naprostou jistotou, že tohle je pravdivý slovo, že tohle je zjevení prostě, že tohle je vedený Duchem Svatým, dáno dohromady Duchem Svatým, ochráněno Duchem Svatým a že je to přesně tak, jak má být. Takže já budu pokračovat, navážu na minulý vyučování, na minulý týden. Pamatuje si někdo, o čem jsem mluvil? Výborně, Romane. A o čem ještě něco mi řekněte, nějaký duchovní dár, o kterým jsem mluvil. Tak dar uzdravování, dar proroctví, to jsou ty dary, ale nemluvil jsem o nich. Jo, jsou to ty dary, jejich 9, výborně, ale Patriku. Jo, dobrý. ale tak to je, že jo, přesně, Paťa to říká, je tam 9 darů, jo. Nebo řekněte mi ještě někdo nějaký dary. Ano, to jsou 2. Další nějaký? Dar, říkal uzdravování, proroctví. Ne, to je rozeznávání duchu. Duchu ještě máme. Teď jsem já sám se v tom ztratil. Slovo moudrosti, výborně, Ani. No prosím, ona se dělá, že neví a přitom ví. Jo? A to řeknu, když vím, jo? Nebojím se. A slovo o slovu moudrosti jsem, že obecně je 9 darů ducha. Dneska budeme dál. Je 9 darů ducha, které jsou v podstatě zaznamenány, nebo darů. Jako to slovo je pneumatikos charisma. Jo? Charisma je slovo dar, pneumatikos je slovo duchovní. Jo? Jsou různé dary, ale jeden duch, říká Boží slovo. Tam jsou různé charisma, ale jeden pneuma. Jo? Pneuma je duch, pneumatikos jsou jakoby jeho projevy, nebo to obecně to znamená duchovní. Když je slovo duchovní, je tam to slovo pneumatikos. Když Pavel v 12. 14. kapitole 1. Korinským říká, nechci, abyste nevěděli nebo o duchovních darech, nebo mějte hodlivou touhu po duchovních darech, on říká, nechci, abyste nevěděli o pneumatikos. Jo? Mějte hodlivou touhu po pneumatikos, po duchovních jenom. On tam nemá to charisma, ale každopádně odkazuje na to, co říká, myslím, že v 7. verši 12. kapitoly, kde říká, jsou rozličné dary, ale ten týž duch, a tam je to slovo charisma. A proto se říká charismata, jo? Čili jsou to dary ducha, jo? Pneumatikos charisma. A takže to nemusíte všechno úplně vědět, jako tady tohleto. Jo? Pamatujte si, já to tady rozpitvávám, prostě ty dary prostě jsem rozřezal úplně na plátky a dívám se do nich, ale pamatujte si, že když Petr s Janem šli ke krásné bráně a tam zvedli toho chromýho, oni patrně vůbec nevěděli, v jakých darech působí. Oni to asi nedokázali pojmenovat, co to je za dary. Rozumíte tomu? Cílem není to, aby jsme to dokázali všechno pojmenovat. Je to tak?
To není cíl, jo? Ty, já to vyučuju kvůli tomu, abys ty zvěděl, k čemu všemu tě Duch Svatý může použít. Jo? Ale to, že se potkáš s někým a řekneš, hele, já jsem charismatik a já vím, že tady je 9 duchovních darů, že jsou tady 3 dary zjevení, že jsou tady 3 dary promluvy a že jsou tady 3 dary moci, jo, tohle všechno já vím a dokážu tě vyjmenovat, ale nepůsobíš žádným, tak je to k ničemu. Jo, to je lepší, kdybys vůbec nevěděl, jak se jmenujou, ale působil ve všech, amen. Ale přesto, protože jsem učitel, já tě to prostě musím naučit, jo? Protože je to v Biblii a ty to potřebuješ znát a ty potřebuješ vědět. Když chceš toužit po duchovních darech, tak je dobrý trošku se do nich podívat, aby jsme věděli, co nám vlastně přinášejí. Jo? A k čemu tě Duch Svatý může použít? Protože Bible říká, že každému je dáván projev ducha k užitku, ke společnému užitku. To znamená každému. Dokonce Duch Svatý tě může klidně použít ve tvém životě ke všem 9 darům, když bude chtít. Jo, protože on rozděluje, jak chce. Patrně to ovšem neudělá. Jo, vidíme Pavla třeba, že byl použit, my téměř ke všem, myslím. Ale samozřejmě Pán Ježíš Kristus byl použit ke všem, jako byl ve všech 5 službách služebnosti. Ale jinak ty dary a služebnosti jsou rozděleny do těla. Jo, povětšinou jsou rozděleny. Jo, to znamená, různí lidé mají různá obdarování a mají různé dary. Jo, k tomu. Což znamená, nějaký dar ducha, nějaký projev ducha bude dominantní ve tvém životě většinou a většinou to půjde s tím, k čemu jsi vlastně povolán, jo, jako křesťan. Jo? Většinou, jak už jsem říkal, třeba když je někdo evangelista, bude patrně působit v darech prostě moci. Uzdravování, dar zvláštní víry, činění zázraku. Ten, kdo proráží ty ledy, kdo potřebuje zaujmout prostě ty zástupy. Jo? Na druhou stranu, my dneska žijeme v tak odpadlé době, s tak odpadlýma, ten svět se dostal do takového odpadnutí, že každý křesťan bude potřebovat do určité míry působit v darech moci. Jo? Ale budou spousta věcí, takže my máme těch 9 darů, máme 3 dary zjevení, to je slovo moudrosti, slovo poznání a dar rozlišování duchu. Oni nejdou takhle po sobě v té 12. kapitole, ale tohle jsou 3 dary, kterým se říká dary zjevení. Jo? Což znamená, oni přináší nějaké zjevení do tvýho nitra. Je to dar moudrosti, dar slova moudrosti, dar slova poznání a dar rozlišování duchu. To znamená, že ty najednou vevnitř něco vidíš. Něco zaznamenáš. To je zjevení. Jo? Pak tady máme 3 dary promluvy. To jsou jazyky, výklad jazyků. To je to, když Duch Svatý tě inspiruje něco říct. Ne úplně to nemáš ze své hlavy, to není něco, co jsi vymyslel, sepsal jsi to na papír před církví a ty to tady čteš. To je jazyky a výklad. My se podíváme na dary, rozličné dary jazyků, je několik darů jazyků. Jo, podíváme se potom na ně, se k ním dostaneme. Obecně ale jazyk vždycky přichází tak, že o něm nepřemýšlíš, je to tak? To není, i teďka řeknu tohleto slovo a pak řeknu tohleto slovo. Prostě jazyky plynou. Jo? Když přichází silná přítomnost Ducha Svatého, tak najednou prostě někdy může začít plynout v jazycích úplně prostě velmi rychle a prostě úplně cítíš puzení k tomu. Jo? A stejně tak může přijít výklad jazyku. Jo? Stejně tak o něm nepřemýšlíš, hele, to asi mohlo znamenat, ona tam říkala prostě 6x tuhletu slabiku, asi to znamená tohle. Jo? To vůbec tak není. Výklad jazyku není překlad jazyku. Jo? To, když někdo promluví v jazyci v tomhletom daru, vyvolá určitý vjem v druhém člověku a on ten vjem vyloží. K tomu se pak dostaneme. Jo? Ta promluva v jazyku může být krátká a výklad může být dlouhý, nebo naopak. Jo? Ta promluva může být dlouhá a výklad velmi krátký, protože ty nepřekládáš to, co někdo řekl, nebo nepřekládáš svůj vlastní jazyk, ty vykládáš duchovní vjem, který přišel skrz ten jazyk. Ale k tomu se dostaneme. Stejně tak je to proroctví, to je taky dar promluvy, jo? Je to jeden z těch 3 darů. Stejně jak proroctví, něco si připravuješ, to je prostě něco, co začne plynout. Jo? Prostě je to náhlý popud, kdy Duch Svatý, to neznamená, že musíš hned mluvit, ty ho můžeš uchovat v sobě a říct ho později. Já jsem měl určitý věm během chvál, ale Bible říká, že jeden může čekat na druhýho, že nemusí si lidi skákat do řeči. A ty můžeš prostě, to není tak, že tě úplně usvatý uchvatí, teď musíš mluvit, jo. To jde o to, on ti něco ukáže a ty to můžeš klidně říct později, jo. Ale je to prostě něco, co promlouváš z toho zjevení, co Duch Svatý ti dává, je to dar promluvy. A pak tady máme ty dary moci, dar zvláštní víry, dary uzdravování a dary činění zázraku, jo. Čili máme 3 dary zjevení, 3 dary promluvy a 3 dary moci. Ale říkám, jako pokud tohle nebudeš úplně všechno vědět, nevadí, hlavně v tom choď. Jo? A my jsme minule začali a probrali jsme první věc, pojďme do té 12. kapitoly 1. Korinským.
A znovu si pamatuju, že tohle dává Duch Svatý, že to je darem, projevem, manifestací Ducha, osoby Boží, třetí osoby Boží, která v tobě žije. Která touží manifestovat tyhle ty dary ku prospěchu druhých, ku prospěchu církve, ku prospěchu lidí v tomhletom světě, aby mohli být zachráněni. Jo? A takže 7 až 11. A tak je každému dáván projev ducha k užitku. Jednomu je totiž skrze ducha dáváno slovo moudrosti, jinému pak slovo poznání podle téhož ducha, dalšímu víra v témž duchu, jinému dary uzdravování v témž duchu, jinému pak činění zázraku, jinému proroctví, jinému rozlišování duchu, jinému rozličné druhy jazyku, jinému výklad jazyku. Jo? My už jenom to, že tady vždycky vidíme to jinému. Pavel, když si přečte celý kontext, tak on říká, mluví tam hodně o těle Kristově, což znamená, že nikdy to nebude tak, že jeden člověk bude učitel, pastýř, evangelista, prorok a apoštol a jeden člověk většinou nebude mít všech 9 darů naraz. Jo? Pavel jasně ukazuje, že co opravdu Duch Svatý, může mít jeden člověk hodně darů, ale to není to nejvíc, co Duch Svatý chce. Duch Svatý chce, aby dary a služebnosti byly rovnoměrně rozděleny v církvi. Jo? Aby to bylo opravdový tělo Kristovo. Tohle lidi často zanedbávají. Bible jasně říká, že každému je dáván, každému, pamatuj si, tobě. Neber každému, nedívej se na nikoho jiného. To znamená mě. Řekni si mě. Mně je dáván. Jo? Bible říká, když se scházíte, jeden má žálm, jeden má píseň. Tam neříká, měl by mít. Když se scházíte, jeden by měl mít žálm, jeden by měl mít píseň, tam neříká, má. To znamená, když ty jdeš do církve, tak to máš. Ty akorát nejsi dost vnímaj na to, abys vnímal Ducha Svatého, co vlastně neseš. Každý, kdo přichází do církve, kdo přichází, má něco, co nese. Jo? Prostě má, tam je napsaný má, jo? Tam ne, měl by být, může mít. Tam je napsaný, že má. Proto třeba já, když dávám chvíli vždycky po chvalách, aby jsme se stišili, aby každý, já nechci, aby dělali věci lidi z těla, aby do toho byli dotlačení, ale já chci, aby jsme si uvědomili, všichni, kdo tady jsme, že ty něco neseš, to neznamená, že to musíš říct po chválách. To může být slovo povzbuzení, který řekneš někomu po církvi. To jako nedělejme do nějakých jako přihrádek, jak to musí být. Ale Bible říká, že když jdeš do církve, ty máš, pokud jsi pokřtěn duchu, pokud jsi křesťan, ty máš něco, co neseš do té církve. Jo, to není o tom, že se vyvalíš na židli, poslechneš si kázání a odejdeš. Jo? Tohle nikdy nebyl plán Ducha Svatého, aby takhle církev působila. On shromažďuje lidi do církve na setkání a každý nese svůj dár, každý nese to, co tam Duch Svatý chce projevit. Pokud se to neprojeví, je to naše chyba. Jo? Pokud já přijdu do církve a vrátím se domů a zjistím, že jsem vlastně nikomu nic neřekl, nebyl nijak použit, já si musím říct, pane, něco se mnou není v pořádku. Neříkej, pane, něco s tebou není v pořádku. Že jsi mě nepoužil. Jo? To s náma často není něco v pořádku, protože naše citlivost na věci ducha je často malá. Kvůli našemu zvyku žít v těle, kvůli našemu zvyku věnovat se tělesným věcem, věcem tohohle světa a přirozeným věcem, takže nejsme citliví na duchovní věci. A Bible, když mluví o tom, že máme být duchovní, a on říká, Pavel, vy jste tělesní, říká Korinským, co to znamená, že jsme zvyklí žít na úrovni těla? Co to znamená žít na úrovni těla? To znamená, že to jsou nějací zlí lidi, nějací cizoložníci, nějací zloději, nebo co to je, když je člověk tělesný? Musí to být zlej člověk nutně? Může to být ten nejpříjemnější člověk na světě. Ten nejmilejší člověk na světě, a přesto může být celá tělesný. A protože tělesný člověk znamená člověk, který nevěří ničemu, co nevidí, neslyší, nemůže ochutnat, čeho se nemůže dotknout. Duchovní člověk je člověk, který se dívá do duchovní oblasti, je zvyklý žít v duchu a naučí se dívat do duchovní oblasti a je citlivý na věci ducha. Jo? Kvůli tomu, že žijeme v tomto světě a často jsme tak zvyklí prostě být uzavřeni v té tělesné oblasti,
Protože tenhle ten svět samozřejmě nevěří ničemu, co nevidí. Jo? Přesto jenom o vidění, o vědeckých důkazech, to o tom, co, že naše vidění vůbec nemusí nám dávat jako obraz budoucnosti, jako skutečnosti. Jo? Protože znovu říkám, co vidíš, není skutečnost. Co vidíš, je odraz světla na sítnici, které následně zpracovává tvůj mozek, který dokáže z toho zpracovat asi 15% nebo tak nějak. Jo? To je to, co vidíš, jenom bys věděl. Já vidím, že Ilona má růžové šaty. Jsou opravdu růžový? Jak to vím? Já vidím odraz světla na sítnici, který následný procesing, postprocesing v mém mozku, který mi zjevil tohleto. Je to pravda? Já nevím. Já říkám, co vidím, ale já neříkám, že to musí být pravda, to, co vidím, protože vidění není jako ještě zaručeno, že to, co vidím, je pravda. Tady je spousta věcí, které nevidím v této místnosti, víte to? Tady jsou andělé, démoni, tady jsou přirozené věci jako televizní signály. Tady je spousta věcí, které tady jsou a já prostě nevidím. Jo? Spousta věcí. Jo? Moje oči nedávají prostě dokonalý přehled o skutečnosti. Jo? Dokonce kvantová fyzika má něco, výraz jako kvantová neurčitost. Dokud částice nejsou změřené, mají neurčitý stav. Což znamená, že nám to dává, že ono to, co vidíme, vůbec, jako, vůbec nemusí být pravdivý, jako někdy. Jo? Ale to bych tady zabíhal do hypotéz. Jo? Ale jenom, aby jsme věděli, že materialismus je mrtev. Jo? A že jako uvažování o tom, že to, co vidím, je pravda, je prostě mrtvý. Jo? Víte, my jsme jako lidé, kteří jsou zavření v nějaké místnosti bez oken, a myslíme si, že víme skutečnost. Ve skutečnosti existuje okno, který nám Bůh poslal, a to je tady. Bible tomu oknu do skutečnosti, do reality, protože my nedokážeme říct, co je realita, člověk nedokáže říct, co je realita, dokud mu to není zjeveno. A Bible nám zjevuje, co je realita. To je to okno do skutečného Božího světa. Jo? To, co žijeme tady, ještě vůbec nemusí být jako to, co my si myslíme, že to je reálný. Jo? Bible říká, že tohle je realita. Boží slovo často říká úplně jiné věci o naší realitě, než který zažíváme. Je to tak? Bible říká, jeho ranami jste uzdravení. Zažíváme to, cítíme to vždycky? Ne. Ale co je realita? Já si musím vybrat realitu, které budu věřit. Jo, já neříkám, že ty věci nejsou skutečné, které cítíme, že to necítíme. Že máme popírat něco, že to neexistuje. Na druhou stranu tady je realita, která je vyšší vždycky. Tady je něco, co mi Bůh říká. Říká, tohle je moje slovo a moje slovo má tvořivou moc. Moje promluvené slovo, který přijde s vírou do tvýho života, když je promluveno do jakékoliv situace, změní tu situaci na podobu mé reality. Pokud si ale zvyklý být navázaný na realitu tohoto světa, vidění, cítění, hmatu, pocitu, tak nebudeš schopen vstoupit do těch duchovních věcí. Jo? A kde ti Duch Svatý ukáže věci a kde pro tebe ty neviditelné věci budou skutečnější než to, co vidíš, než co zakoušíš, co se můžeš dotknout. Existuje realita, která je mnohem skutečnější než to, co žiješ. Pokud to, co žiješ, není v souladu s tím, co říká Boží slovo. A víte, já věřím, že Duch Svatý nám chce ukázat tady tyhle ty věci. A to okamžitou často, ale Bible říká, že Mojžíš jednal, jako by neviditelného viděl. A Abraham jednal, jako by byla pravda něco, co na první pohled vůbec pravda nebyla. A Bůh často říkal věci, které nebyly ještě vidět. Bible říká, že Noé byl informován o dosud neviditelných skutečnostech. Všimněte si, já už jsem to říkal několikrát, ale tady jsou skutečnosti, Bible říká, že jsou to skutečnosti. Je napsaný o dosud neexistujících skutečnostech? Ne. Ty skutečnosti existovaly, ale ještě nebyly vidět. Oni se projevili časem. Jo? Bůh tě informuje o skutečnostech, které ty možná dneska nezakoušíš, nezažíváš, nemůžeš je cítit, vidět, nemůžeš si na ně sáhnout, ale Bůh říká, tohle je skutečnost. Uvěří, zabuduj do svého srdce, přemítej o ní, ona naplní tvoje srdce,
pak oni začni mluvit, začni prohlašovat na tvým modlitevním životě, prohlašují do duchovního světa, prohlašují nad svýma okolnostma a moje slovo změní všechno do své podoby. Jo? Ale to je základ víry, ale proč jsem dostal? Duchovní dary. Takže, jo, každému z nás je dáván projev ducha, ale my jenom potřebujeme být citlivě, musíme žít v té duchovní oblasti. Já často říkám tu citaci Smitha Wigglesworta, on říkal, nemůžeš žít pozemsky a zakoušet nebeské věci. To není možné, ty věci se vylučují. Spousta křesťanů žije pozemsky u své televize, v tomhletom světě, s myšlenkama tohohle světa, možná si řekne, ale já jsem natolik silný ve víře, že mě ta televize neovlivní. Já ti řeknu jednu věc. Bible říká, nemilte se, bratři, špatná společnost kazí dobré mravy. Bible říká co? Nemilte se. Jestli si říkáš, hele, já koukám na všechen ten odpad pořád, já neříkám, že jsem nikdy nemůžu plánat na nějaký fakt dobrý film. No, jich moc není, ale nějaký jsou. Ale pokud se díváš na odpadky a říkáš, mě to neovlivňuje, tak co ti říká Boží slovo, tak se nemil, klameš sám sebe. Nemilte se, bratři, jsi jistě, že tě to ovlivňuje. Ty to ani nevíš, že tě to ovlivňuje. Až přijde krize, až přijde nemoc, až přijdou problémy, až přijde finanční tíseň, tak co ti naskočí ve tvět, je to, co jsi viděl tam. Uvažování těch lidí, který jsi tam viděl, uvažování těch lidí. To stejný přijde do tvýho života, protože jsi naplnil nevědomky. A ty nebudeš schopen jednat ve víře, nebudeš schopen chodit duchovně. Víš to? Ona říká, že to není pravda. Je to pravda. Je to přesně tak, jak říkám. Jak to víš? Protože to znám sám ze sebe. Já nevidím, já nemám momentálně slovo poznání o tvým životě. Jo? Nemusíš se vrtět na židli. Já momentálně nevidím do tvýho života. Duch svatý nic neukázal. Já vidím do svýho života. Já ty pokusy dělám na sobě v prvé řadě. A já dobře vím, co okrade člověka o duchovní moc. Já dobře vím, co okrade člověka o víru. Já dobře vím, co okrade člověka o nadšení. Úplně to vím s naprostou jistotou, protože jsem to sám zakusil ve svém životě, protože to mám naprosto několikrát vyzkoušený lidi. Amen. Takže se nemilte. Nenechte se podvádět. Jo? A protože pokud my žijeme přivázání k tomuto světu, který je zvyklý posuzovat všechno smyslama, velmi těžko se nám bude vcházet do oblasti, která je duchovní. Je to velmi těžký, lidi. Jo? A ty musíš být přivázán k Božímu slovu, k Duchu Božímu, k tomu, co On říká tvýmu životu. Když budeš trávit čas s Bohem, On ti dá tu nejlepší zábavu na světě. To je ta nejlepší zábava s Bohem. Víš to? Víte, já jsem měl nakupovat, kdy to bylo? V sobotu? V pátek? Jsem do Šantovky nakupovat, já jsem na shromáždění nikam, jel jsem nakupovat. A najednou Boží přítomnost přišla do auta. A bylo to jak vlny radosti, to procházelo auta. Já jsem úplně, takhle jsem jel autem, neuvěřitelný lidi. Jakoby nebe vstoupilo do toho auta. A já jsem jel nakupovat. Víte to? To je lepší než jakákoliv zábava, kterou ti tohle ten svět může poskytnout. Že to je úplná bomba. Proto Bible říká, že duch, který se v nás usídlil, dychtí až k žádlivosti, protože on má tolik. Tolik. Jo? Může naplnit tvůj život prostě, že tě naplní energii prostě, která v životě tam nebyla. A Boží slávou a Božím životem. A takže, každému je dán projev ducha k užitku. Dobrý, už se posuneme dál zase, nebo se nikam nedostaneme. Takže, a tak dále. Jednomu je totiž skrze ducha dáváno slovo moudrosti, to jsme probrali minule. Pamatujete si někdo, já jsem probíral z života Pána Ježíše Krista nějaký slova moudrosti, něco jsme probírali z Bible. Pamatujete si někdy použití tohohle daru, třeba v Ježíšově životě? No, já slyším, jak tam ty kolečko trochu vybijány, ale to je slovo poznání, k tomu se dostaneme dnes. Slovo moudrosti, je to slova speciální nadpřirozená moudrost. Přesně, jo, třeba. Za Ježíšem přicházejí a chtějí ho vždycky nachytat. Je správné dávat daň Císaři nebo není? Jako to nemělo, to na první pohled nemá dobrou odpověď, ta otázka.
Víte, stejný dar moudrosti v něm působil Šalamón. Bible říká, že ho dotud neměl, a když pro něho prosil, tak začal působit v tom daru. Za ní přicházeli lidi, pamatujete ty ženy, co jedna zalehla to svoje dítě a teďka se hádali, či je? Jo? A on říká, dobrý, tak ho rozřízneme na půl a každé dáme půlku, že jo? A ta jedna říká, ne, dejte ho té druhé. A on poznal, to je jeho matka, jo? Protože ta, která chtěla, aby to dítě přežilo, že jo? To je ta matka. To je nadpřirozená, to nebyla moudrost, kterou měl Šalamón od malička. Ten dar se v něm projevoval, protože dary se projevovaly i ve starém zákoně, v lidech, kteří byli pomazaní. A stejně tak slovo moudrosti, vy byste to měli vědět, ale dobře, no tak vám to ještě zopakuju. Vidíme v novém zákoně, v mnoha případech, je správný dávat daň císaři nebo není. Jo, a teďka farizeové říkají, už ho máme. Jo? Nemůže správně odpovědět. Když řekne ne, tak ho budeme nabonzovat prostě římské správě, že káže proti daním, jo, a oni ho prostě... A když řekne, že jo, tak řekneme, to je zrádce izraelského národa, podívejte, ten je s okupantama, jo. A nebyla na to dobrá odpověď. Prostě to vypadalo, že ho dostali prostě do kouta, že v úplném koutě, já ti říkám, když se někdy připadá, že jsi zatlačený do kouta, jo. A Ježíš, přineste mi peníz daně, či je to portrét, či je tam obraz, císařův. Dejte tedy, co je císařovo císaři a co je božího bohu. A všichni se dívili tomu. Jo? A, nebo to, že je na přicizoložství přistižená. Jo? Zase tam nebyla dobrá odpověď. Jo? Prostě, no, tak ji ukamenujte. Jo? Oni neměli právo někoho zabíjet pod římskou správou. Jo? Navíc jako, by to bylo divný, anebo Mojžíš neměl pravdu. Jo? Nebo jak jako na to chcete odpovědět? Říká, kdo je bez hříchu, první hoď kamenem. To je slovo moudrosti. Je to slovo, tam to slovo je Sofia, moudrost, je to opravdu o moudrosti, o nějakým opravdu moudrým nadpřirozené odpovědi. Jo, apoštol Pavel, když přišli farizeové a saduceové, když byl zatčen v Římě a přišli ho soudit, tak říká, jsem souzen pro naději vzkříšení. Farizeové se začali hádat ze saduceji, protože farizeové věří ve vzkříšení, saduceové ne. A prostě namísto, aby se soustředili na Pavla, tak se mi začali mydlit jeden mezi druhým. Jo? Prostě existuje nadpřirozená odpověď. Bible říká, že když Štěpán kázal, nemohli obstát proti duchu a moudrosti, ve kterém mluvil. Oni se s ním chtěli hádat, ale ta moudrost, kterou mu dával Bůh, byla taková, že prostě proti ní nemohli obstát. Když zatkli Petra a Jana, oni promluvili, Petr káže, a oni říkali, jak když viděli, že jsou to lidé neučení a viděli toho muže, který byl chromej předtím, neměli, co by řekli. Protože ta moudrost je úplně ochromila, to, co říkali. Rozumíte? To je nadpřirozený dar zjevení, který přichází, když Duch Svatý ti ukáže odpověď. Jo, tohle je velmi důležitý. Budou se s tebou lidi dohadovat a budou se tě snažit pokoušet jako křesťana a různé věci, ale Duch Svatý je usvědčí. On přinese moudrost, která je nadpřirozená, on přinese odpověď, která je nadpřirozená, že lidé zůstanou stát s otevřenou pusou, a nejenom to, ty zůstane stát s otevřenou pusou, protože budeš vědět, že to nebylo z tebe, že to byl Duch Svatý, který ti přispěchal na pomoc. Ježíš říká, on je pomocník. Jo? 12 let, tak šel tam, utekl rodičům a šel jim tam taky mluvit do chrámu. To nemyslím, že je dar slova moudrosti. Já myslím, že byl tak, že byl dokonce ještě nepřijal plnost Ducha Svatého v ten moment, jo, když mu bylo 12 let. Jo. A já si myslím, že tam jsou jiný příklady toho, kdy opravdu vidíme, že je pod tlakem, že je v situacích, ze kterých se nedá jakoby vykroutit, že je v situacích, na kterých se nedá správně odpovědět, a přesto prostě přichází správná odpověď. Stejně to vidíme i v těch životech apoštolů, že často ta promluva prostě měla takovou moudrost. Například, když apoštol Pavel mluvil před Agripou a Festem a Berenike, prostě ta promluva samotná je plná boží moudrosti, že volali, Pavle, tvoje vysoká učenost tě připravuje prostě o rozum. Jo? A protože je usvědčovalo to, co Pavel říká, je to určitá moudrost, která není z člověka, které se nenaučil, kdy opravdu ty lidi jsou zasaženi tou moudrostí a jsou zasaženi tím zjevením té moudrosti, který skrze tebe proudí. Jo? Takže to je slovo moudrosti. Druhý, potom tady máme jinému pak slovo poznání podle téhož ducha. Takže tohle je tří darů zjevení, takže máme slovo moudrosti, kdy Duch Svatý ti dá nějakou moudrost do nějaké situace, jak odpovědět, co říct. Pak tady máme slovo poznání, znovu už zase podle toho je to něco, že poznáváš něco, poznáš něco, o čem nevíš. Slovo poznání je, jsem tam?
patří, jsem tam hezký, patří, slovo poznání patří do těch darů zjevení. A obecně tohle je velmi populární v Biblii, tohle je velmi známý dar. Vidíme ho mockrát použít a je velmi mocný. Je velmi mocný pro církev, je velmi mocný pro tvůj život, je velmi mocný pro svědectví tvoje. Jo? Protože slovo poznání je zjevení o věcech, které ti dává Duch Svatý, často ze životu druhých lidí, o kterých ty nemůžeš nic vědět. Jo? Ty ani nemusíš vědět, proč to říkáš v ten moment, ale ty lidi to budou vědět. Bez slova poznání, bez slova moudrosti, pokud chceš prostě jenom jít svědčit lidem, jo, pokud si řekneš, Ilona třeba, budu svědčit těm zákazníkům, co jim svědčí. Jo? Potřebuji říct, Duchu Svatý, použijej mě ve slovu moudrosti a ve slovu poznání. Jo? Protože určitě Ilona vám řekne, že často prostě člověk může lidem mluvit a mluvit a mluvit a mluvit, ale ty lidi prostě, vy si říkáte svoje, oni si říkají svoje. A je těžký prostě jako vůbec nějak přesvědčit, že tady je nějaký Ježíš, nějaká spása, jako a ty lidi prostě, vy říkáte jedno, oni říkají druhý, vy zase říkáte něco, oni si melou svoje. A vypadá to, že jako jak já to evangelium těm lidem mám vlastně říct, jo? To si mám před nima kleknout na kolena a říct, aby tomu prosili, aby tomu věřili, nebo jak to mám udělat, jo? Pamatuj si, neboj se, je tady Duch Svatý s tebou. Jenom se otevři vůči tomu, aby tě používal skrze dary, on tě bude používat a on si udělá tu práci, jo? Protože jednak bude používat to slovo moudrosti, ale druhý takový velmi důležitý, jo, který je hodně, je to i pro církev, ale i pro nevěřící, je slovo poznání. Je to velmi důležitý. Tady se dneska podíváme znovu, jo, protože já jsem si říkal, že už nebudu mluvit o té ženě u studny, o tom kýblu a tak dále, protože jsem tady o tom mluvil asi pětkrát. Přesto je to jedno z nejkrásnějších zjevení toho, co je slovo poznání. Jo. Tady je napsáno. Musel však projít Samařím. Přišel tedy k samařskému městu zvanému Sychar, blízko pozemku, který dal Jákob svému synu Josefovi. Tam byla Jákobova studna. Ježíš se tedy unaven cestou posadil u té studny, bylo okolo 6. hodiny. Tehdy přišla žena ze Samaří, aby načerpala vodu. Ježíš jí řekl, dej mi napít. Jeho učedníci totiž odešli do města, aby nakoupili jídlo. Tam samařská žena mu tedy řekla, jak to, že ty, který jsi žid, žádáš nápoj ode mne, když jsem Samařanka. Židé se tyči ze Samařany nestýkají. Ježíš jí odpověděl, kdyby znala ten boží dár a kdo je ten, který ti říká, dej mi napít, prosila bys ty jeho, aby ti dal živou vodu. Žena mu řekla, pane, nemáš čím bys čerpal, studna je hluboká, odkud tedy máš tu živou vodu? Jsi snad větší než náš otec Jákob, který nám tu studnu dal a sám z ní pil i jeho synové a jeho dobytek. Ježíš jí odpověděl a řekl, každý, kdo pije tuto vodu, bude znovu žíznit. Kdo by se však napil té vody, kterou mu dám já, nebude žíznit na věky, ale ta voda, kterou mu dám, se v něm stane pramenem vody tryskajícím věčnému životu. Takže nám mu řekla, pane, dej mi tu vodu, abych už nezjíznila a nechodila sem čerpat. Ježíš jí řekl, jdi, zavolej svého muže a přijď sem. Žena odpověděla, nemám muže. Ježíš jí řekl, dobře jsi řekla, nemám muže, protože jsi měla 5 mužů a ten, kterého máš teď, není tvůj muž. To jsi řekla pravdu. Žena mu řekla, pane, vidím, že jsi prorok. Naši otcové uctívali Boha na této hoře a vy říkáte, že místo, kde se má uctívat, je v Jeruzalémě. Ježíš jí řekl, ženo, věř mi, že přichází hodina, kdy nebudete uctívat otce ani na této hoře, ani v Jeruzalémě. A já se ještě podívám. Jo. Vy uctíváte, co neznáte, my uctíváme, co známe, protože spasení je z Židů. Ale přichází hodina, že je zde, kdy praví uctívači budou uctívat Otce v duchu a pravdě. Takové totiž hledá Otec, aby ho uctívali. Bůh je duch a ti, kteří ho uctívají, musí ho uctívat v duchu a pravdě. Žena mu řekla, víme, že přijde Mesiáš, který se nazývá Kristus. Ten až přijde, oznámí nám všechno. Ježíš řekl, to jsem já, který s tebou mluvím. A v tom přišli jeho učedníci a divili se, že mluví se ženou, avšak žádný neřekl, co jí chceš nebo proč s ním mluvíš. Ta žena tedy nechala svůj džbán a odešla do města a řekla lidem, pojďte, podívejte se na člověka, který mi řekl všechno, co jsem udělala, není to snad Kristus. Vyšli tedy z města a šli k němu. A pak je tam pokračování, verše 39 a 41. A mnozí ze Samařanů z toho města v něho uvěřili kvůli slovu té ženy, která svědčila. Řekl mi všechno, co jsem udělala. Když k němu tedy ti Samařané přišli, prosili ho, aby u nich zůstal tam tedy 2 dny. A kvůli jeho slovu jich uvěřilo mnohem víc.
Té ženě pak řekli, už nevěříme jen kvůli tvé řeči, neboť jsme sami slyšeli a víme, že toto je opravdu spasitel světa, Kristus. Takže my vidíme spasení jednoho celého města, nebo jedno celé město, které je zasaženo evangeliem. Kdo byste chtěli zasáhnout celé město evangeliem? Jenom tak náhodou. Nějakou vesnici. Všimněte si, jak to celé začalo. Ježíš jde evangelizovat, jde na evangelizaci do té vesnice, nebo co mají, už mají vytištěné letáky, má připravenou kapelu, už to mají, plakáty jsou. Je to tak, já nemám nic proti kapelám a plakátům, jo? Ale všimněte si, Ježíš přichází, a co tam psaný, že přišel a posadil se u studny, tak to začíná. Unavený, horko, poledne, vedro, jak blázen, jo? Prostě vůbec se nemusí cítit duchovně v ten moment. Ježíš se vždycky cítil duchovně, říká, že Ježíš byl v těle jako ty. Víte, že Ježíš se potil? Víte, že sebou neměli automatickou pračku, měli jen jedno oblečení? Si vůbec nemusel připadat jako duchovní, jo? Neměli ani spodní prádlo, ani toaletní papír, jo? Já jsem šokován, ale je to tak, jo? A prostě Ježíš byl v těle. On byl stejný, ve stejném těle jako ty. On byl stejně unaven, jako ty bys byl unaven. Posadí se vyčerpaný, hladový, u studny má žízeň. Víte, takový ty obrázky, co jsou, takový ty filmy o Ježíši, jak on pořád vypadá, že má čerstvě opraný jakoby oblečení a neustále head and shoulders prostě použil před hodinou, jo? Jsou úplně nesmysly, jo? A možná, kdyby jsme znali Ježíše v těle, by nás to možná odrazovalo, jako mu v něho věřit jako Mesiáše, jo? A když učeníci viděli Ježíše v oslaveném těle, tak ho nepoznali, víte to? A takže každopádně, Ježíš tady se posadil u té studny a přichází žena, aby načerpala vodu. On jí říká, dej mi napít. Má žízeň. A ona začíná, diví se, že on jako žid od ní Samařanky žádá vodu. A začíná tam prostě taková rozmluva. Ježíš jí začíná svědčit. Jo? Co bys byl, že jo? On nejdřív... Židé se ze Samařany nestýkají. Samařané byli jako speciální lid, který byl jako směska židů a pohanů a tak dále. Vzniklo to za babylonského zajetí a měli takový jako podivný jako náboženství, trošku židovský, ale ne úplně. A Ježíš říká, kdyby znala ten boží dár, jo, který ti dej mi napít, prosím, aby ti dal vodu živou. Že nám říkala, pane, nemáš čím bys čerpal. Všimněte si, jak oni se úplně míjejí. Jo? Já už jsem to tady jednou kázal, možná dvakrát, možná třikrát. Ale všimněte si, že Ježíš nemá úspěch se svou evangelizací. Všimli jste si toho? On je neúspěšný na začátku, úplně. On tady říká hluboký duchovní pravdy a ta žena absolutně neví, o čem on mluví. Jo? Kdyby znala, pane, nemáš čím bys čerpal, ta studna je hluboká, od kterou tedy máš tu živou vodu, jo? Jsi snad větší než a tak dále. Ježíš jí odpověděl, každý, kdo pije tuto vodu, bude znovu žízní. Kdo by se však napil té vody, kterou mu dám já, nebude žízní na věky, ale ta voda, kterou mu dám já, se v něm stane pravenem vody, tryskající k věčnému životu. Všimněte si, jaký úžasný pravdy tady Ježíš zjevuje. Chápe to ta žena? Vůbec. Ta žena mu odpověděla, pane, dej mi tu vodu, abych už nezjízdila, nechodila jsem čerpat. On jí řekne tuhle tu pravdu a co jí napadne? To bylo dobrý mi takovou vodu, abych už nezjízdila, nemusela bych chodit ke studni. Jo? Ona byla úplně jako bystrá duchovně. Jo? To byla úplně obyčejná ženská, nevzdělaná, prostě, která tam šla pro vodu. Ona nebyla žádný teolog. Jo, trošku věděla, občas se chytala, že nějaký mesiáš má přijít a tak dále. Ale byla to úplně obyčejná ženská. Rozumíte? Úplně obyčejná. Ona vůbec nerozuměla duchovním věcem. Ona vůbec nerozuměla něco o živé vodě. Ježíš je absolutně neúspěšný v evangelizaci. Všimáte si toho? Možná říká, jak mohl být Ježíš neúspěšný. On prostě začal. On začal prostě říkat duchovní pravdy a najednou se to mění. Najednou je tady Duch Svatý, přichází na scénu. Ježíš řekl, jdi zavolej svého muže a přijď sem. Žena pravda, nemá muže. Ježíš řekl, dobře jsi řekla, nemá muže, protože jsi měla 5 mužů a ten, kterého máš, není tvůj muž. To jsi řekla pravdu. A už má její pozornost. Je to tak? Ona nechápe nic o živé vodě, nic o studni, nic o tom, že nebude nikdy žíznit, ale chápe jednu věc, že žila s 5 chlapama,
na hromádce a s kým, který žije, teďka s tím taky žije na hromádce. To chápe velice dobře. A Ježíš to rovnou vmetl rovnou přímo do tváře. A on říkal, wow. Vidím, že jsi prorok. Jo? A říká, naši otcové odsívali, a on zase tam zjevuje nějaký pravdy a tak dále. A ona tam nechává ten džbán, běží prostě do té vesnice, říká, pojďte se podívat na někoho, kdo mi řekl všecko, co jsem udělala. Jo? A oni přicházejí, a Ježíš přichází do té vesnice, je tam 2 dny, a oni říkali, už nevěříme jenom kvůli tomu, co ty si nám řekla, ale kvůli tomu, že sami jsme ho poznali a prostě je napsáno, že jsme uvěřili prostě v něho. Všimněte si toho progresu, toho procesu, toho kázání Ježíšova. Jo? Budeš často úplně v stejné situaci, pokud si řekneš, hele, já budu vydávat svědectví o Ježíši, já už se nebudu stydět za to, že jsem křesťan, nebudu se stydět za evangelium, protože to je boží moc ke spasení. Jediný problém, který je, že často prostě budeš mluvit lidem, oni prostě nebudou vědět, o čem mluvíš. Jo? To se ti stane, já jsem to říkal tolikrát. Víš, a já věřím, že Ježíš je pán, že on je Kristus, on je spasitel. A oni říkají, ale já zase věřím, víš, v ten sanskrt, jo? Nebo co to jo, a já jsem byl v Indii a tam jsem se koupal v Ganze. Jo, a teďka prostě ty se hádáš, on ti o Indii a ty mu o Ježíši a teď prostě on neví a teďka on si myslí, že mluvíte o 2 srovnatelných pravdách. A rozumíte? A jako ty potřebuješ být otevřený vedení Ducha Svatého, protože on ti něco řekne, on ti dá promluvu, on ti dá věci, které jsou ze života toho člověka, který upoutají pozornost na ty pravdy, které ty říkáš. On jim do té doby nebude věnovat pozornost. Ale Duch Svatý je tady, aby přinesl slovo moudrosti, aby přinesl slovo poznání, aby odhalil věci a to veme pozornost toho člověka. Musí si uvědomit, že ty jsi křesťan, vyučován tady ve slově a že my máme svoji křesťanštinu, ve které mluvíme, o které ty lidi vůbec nic neví. Co je to spasení, čím pokání. Jo? Oni neví, co si může světí mají představit. Jo? A takže my můžeme lidem mluvit trošku jako takovým mimozemským jazykem a oni trošku to možná odslechli někde v televizi z nějakého náboženského pořadu nebo z něčeho. Mají nějaký falešný představy, ale v ten moment, když Duch Svatý ti přijde na pomoc, ten člověk prostě najednou uvidí, že ty máš něco, co je živý. Jo? Že to není jenom tak, co mu říkáš. Že to, čemu on věří, asi to, čemu věříš ty, má kapku větší moc, než tomu, čemu věří on. Jo? Takže slovo moudrosti, slovo poznání jsou velmi důležitý pro evangelizaci, jsou velmi důležitý pro to, jestli chceš lidem zvěstovat Krista, měl by být otevřený Duchu Svatému, žádat Pána, aby tě používal skrze tyhle ty dary, říct Duchu Svatý, já jim nemám co dát, teď se podívej na ty ženské, co tam chodí, oni potřebují prostě, aby se jich něco zasáhlo, to nejsou žádný teoložky prostě, to nejsou žádný vysokoškolačky prostě, který mají teologickou fakultu. Tohle jsou prostě ženský, který potřebují, nebo chlapi, který potřebují prostě nějaký zásah do svého života, který jim potřebuje prostě, aby jsi jim ukázal, že ty žiješ a že to, co jim říkám, je pravda. Protože Duch Svatý je připraven potvrzovat v podstatě to evangelium, který lidem říkáme. Měli bychom se spolehnout na to, že nás Duch Svatý nenechá na holičkách. Když se řekneš, ale já se nebudu stýdět za evangelium, spolehni se na Ducha Svatého, že tě nenechá na holičkách. Řekni mu, jdeme do toho. Jo, Ježíš řekl, on o mě vydá svědectví, i vy vydávejte. Všimněte si, že Duch Svatý tam hraje prim v tom tvým vydávání svědectví, že bez něho to nemůžeš zvládnout. Jo? A proto bychom měli ho žádat, měli bychom se jemu poddávat a říkat, jdeme do toho. Jo? A protože on tě potom bude používat, on udělá práci, kterou ty nemůžeš udělat. Jo? Protože ty si budeš moct pusu umluvit. Jo? Já mám to stejně, já jako povoláním učitele se snažím lidi vyučovat, což není, to nefunguje. Jo, když se budeš chtít nevěřící vyučovat o evangelium, tak to nebude fungovat. Jo. No můžeš začít a bude tam o půl roku později, až ti nikde nebudeš. Jo. Ale pokud chceš lidi zaujmout, potřebuješ působit v darech, které vemou jejich pozornost. Jo. A ty dary zjevení jsou jedni ze základních darů. Pojďme se rychle ještě podívat na pár příkladů, co to je slovo poznání. A Skutky 5, 1, 4, jo, to všichni známe.
A tam jsem jeden muž jménem Ananiáš, však se svou manželkou Zafírou prodal pozemek a s vědomím své manželky z těch peněz lstivě ubral. Potom je přinesl, určitou část a položil je k nohám apoštolů. Petr však řekl Ananiáši, proč Satan naplnil tvé srdce, aby zlhal Duchu svatému a lstivě ubral z peněz za to pole? Co pak nebylo tvé, když zůstávalo neprodané, a když bylo prodáno, bylo ve tvé moci? Proč ses tedy ve svém srdci rozhodl k takovému činu? Nezalhal si Bohu, ale lidem. Všimni si, že Ananiáš se Safírou, protože to byli tělesní lidé, co tam? Nezalhal si Bohu, ale lidem. Ale Bohu. Omlouvám se. Děkuju, děkuju. Já čtu a už si myšlenkou trošku dál, a tak jsem to... Nezalhal si lidem, ale Bohu. Tak, děkuju. Nehalal si lidem, ale Bohu. Takže Ananiáš se Safírou si mysleli, že můžou dělat určitý věci a že to nikdo nebude vědět. Oni se nechápali, že Duch Svatý je šéf církve. Jo? Pamatuj si, je to šéf církve. Petr tady tohleto, jak on to věděl? Měl nějaký špehy, který poslal, aby je špehovali, nebo jak to věděl? Duch Svatý mu to ukázal. Slovo poznání. Jo? Měli bychom mít bázeň, jo? V tom, co děláme. Víte, byli lidi, křesťané, kteří za mnou přišli a říkali mi, vykládali mi věci, co Bůh udělal. A Duch Svatý ve mně říkal, on lže ten člověk. Já jsem neměl tu odvahu mu to říct, ale já jsem věděl, že mi vykládá nesmysly. Že si to vymýšlí. A pamatuj si, nemůžeš jenom tak jednat v církvi a myslet si, že ti některé věci projdou, protože Duch Svatý na ně upozorní, on to spravuje. A my bychom měli být vyděšení jako tady z tohoto, jak se Duch Svatý staví k pokrytectví, k tomu, když chceme něco zakryt, k tomu, když děláme a říkáme něco jiného, a protože tady je dar slova poznání, kterým on může odhalit všechny ty věci. Jo? My vidíme, když si přečtete knihu Skutků, tam je spousta darů slova poznání. A Bible říká, že Ježíš nepotřeboval, aby mu někdo říkal něco o člověku, ale viděl, co je v člověku. Jak to viděl? Měl rentgenový oči nějaký. Víte, že Ježíš neviděl vždycky úplně všechno o všech? Možná říká, že on byl Bůh. Ne, on byl člověk. On říká, že byl syn člověka. Když byl na téhleté zemi, svýho božství se zřekl. V tom, co proudil skrze dary ducha. Měl sice všech devět, ale byly to dary ducha. On sám se sebe neměl nic. Jo? On se vyprázdnil ze svého božství. Než přišel Duch Svatý, pokryl křtu v Jordánu, tak nevěděl od něj nic. To věděl skrze dar ducha, skrze slovo poznání. My víme, že když se dotkla žena s krvácením, tak nevěděl, kdo se ho dotkl v ten moment. On nevěděl všechno o všech. On věděl o těch lidech, o kterých potřeboval vědět, mu Duch Svatý dával zjevení a nepotřeboval špekulovat o někom, co je v něm, ale Duch Svatý mu dal to zjevení o těch lidech. To neznamená, že věděl o všech lidech na světě všechno, jo? Protože byl v tomhletom těle. Měl jenom tenhle ten mozek, který máme my. Jo? A působil skrze ty stejné dary, který dává Duch Svatý nám. Jo? Když řekl, ty věci, které já činím, kdo věří ve mě, bude činit. Jo? Protože on říkal, to není z mé božské moci, kterou jsem přinesl z nebe. To je z moci Ducha Svatého, která přišla po křtu v Jordánu. Bible říká, že on sám sebe vyprázdnil, stal se člověkem. Proto Ježíš se nikdy netituluje syn Boží. Všimli jste si toho? Co říká? Syn člověka. Syn člověka přijde, syn člověka. Jo? On říká, jsem syn člověka. On to neustále zdůrazňuje, hlavně před démonama, který mu říkali syn Boží, aby jim ukázal, hele, člověk ztratil vládu a člověk, Ježíš Kristus, ji přišel převzít. Amen. To neznamená, že Ježíš nebyl 100% Bůh ve svém duchu. Ale když přišel na tenhle ten svět, přišel jako člověk. Jinak by jeho vysvobození lidstva z ďáblova podmanění nebylo zákony. Bůh nemohl přijít a vysvobodit lidstvo. Protože zem předal člověku, jenom člověk to mohl udělat. Jo? Proto ten důraz na to syn člověka, tak Ježíš pořád opakuje. Jo? To je velmi důležité uvědomit. Ježíš působil jako člověk. Nebyl to jako ten Ježíš z těch svatých obrázků divně vypadající. Byl to normální člověk. Bible říká, že nebylo na něm nic, po čem bychom chtěli. To úplně průměrný chlap na první pohled. Víte to? A všechno, co na něm bylo zvláštní, bylo duchovní, bylo z ducha. Bylo z daru ducha, bylo z víry, a takže takhle to bylo. Takže Ježíš působil v daru poznání velmi často, když Petr promlouvá k tomu Šimonovi čarodějovi v Samaří, tak mu říká, vidím tě ve žluči hořkosti a poutu nepravosti, mu říká.
On říká, já tě vidím ve žlučí hořkosti. Co to zase znamená? Duch svatý mu to ukázal. On mu říká, ty seš prostě, máš špatný motivy v sobě. Čiň pokání. Jo? Jsi tak Pavel říká, když mají vyplout prostě do Říma ve špatný čas, on říká, já vidím, že prostě tady budou špatné věci, bude tady zkáza té lodi, naše životy budou v ohrožení. On říká, já vidím něco před sebou, že něco špatného se stane. To všechno bylo slovo poznání. Je to poznání o věcech, které ti dává Duch svatý, který ty normálně nevíš. Jo? Ať už z životu druhých, o situacích, o různých věcech, a velmi často je to ale o životech druhých lidí, který potřebuješ vědět. Velmi často to znáte možná, že v kazateli často říkají, prostě, že je tady někdo, kdo chce spáchat sebevraždu. Prostě, a ten člověk, jsem já. Jo? A prostě Duch svatý přináší poznání, aby tady byla efektivita v kázání evangelia, aby to byla efektivita ve vzdělávání církve, aby bylo zřejmé, že Duch svatý je mezi námi, že Bůh je mezi námi. Pavel říká, když budou všichni prorokovat a přijdou tam nevzdělaní, nevěřící lidé a budou odhalována tajemství jejich životu, což nepadnou na tvář a neřeknou, je mezi vámi Bůh. On tam se mluví o proroctví, ale tady tohle je speciálně v těch darech slovo poznání, kdy jsou odhalovány věci z životu lidí. My se snažíme někdy lidi přesvědčit, aby uvěřili. Máme na to světský, přijďte, uvaříme vám kávu, je to bude velmi příjemné v církvi. A to není boží způsob. Já jsem jednou viděl v Americe takový plakát. Církev na páté nebo někde na Avenue. Přijďte, výborná chvála, příjemné prostředí. Já říkám, opravdu takhle se má prezentovat církev? Opravdu tohle je, na co má církev získávat opravdu tenhle ten svět? Oni asi přijdou, a možná jako když jim uvaříš kafe, tak možná přijdou po druhý, ale otázka je, s jakým motivem tam pak budou chodit. Jsem znamenou paní Volomouci, jako ona chodila do evangelistům, a já říkám, a tak a je všechno v pořádku. No tam jsou taky fajn lidi. Říkám, ona nikdy nepřišla do církve se správným motivem, činit pokání odezva svůj Ježíši Kristu, někdo ji nalákal, že tam budou fajn lidi. Jo? A to není dobrý motiv. Ti lidé potřebují usvědčení z toho, že musí opravdu obrátit svůj život od temnoty ke světlu, od moci satana k Bohu, že si má něco není v pořádku, že jdou do pekla lidi. Církev přestala kázat do pekle, víte to? V tom peklo je skutečné místo. My jsme tak bojíme, aby jsme lidi nevystrašili, že jsme začali být úplně kompromisní, úplně ze vším. Že jenom lidi tak jako, hlavně se z ničeho nevyděs, jo? Jestliže jako na tebe jede nákladák, tak se potřebuješ vyděsit, aby zuskočil. My jsme začali být k lidem tak opatrní, jako, já už jsem to říkal minule, my tomu říkáme, že jim projevujeme lásku. To je taková blbost, lidi. My projevujeme lásku sami sobě. My milujeme sebe, protože nechceme, aby se někdo urazil, je to tak? My se s nikým nechceme dostat do konfliktu. Jo, přesně, my chceme vypadat dobře před všema. To je sebeláska, lidi, jo. Kdyby zmiloval toho člověka, víte, to je úplně stejný, jako by, když doktor najde malej nádůrek někde a řekne, já ho nechci urazit, toho člověka, nechci, aby se cítil špatně, všechno je s tebou v pořádku, jo, ničeho se nebo. Já nechci, aby se cítil, a za 2 roky on umře na tu rakovinu. Chápete to? Prostě jenom kvůli tomu, že mu blbý říct něco nepříjemného. Jo, nám je blbý říkat nepříjemné věci a proto lidi nevedeme k opravdovému obrácení. A proto jim říkáme, přijď do církve, bude to fajn, však se posadí, vařím kafe, no já pastor budu kázat kázání, který ti bude velmi příjemný, jako, tak aby se cítil fajn, hlavně abych přišel příště. A to není evangelium, lidi. Já mám připraveno kázání, co jsme nechtěli slyšet, co to bude jmenovat, jo. Ale my potřebujeme vědět to, že lidi se potřebují obrátit. Víte, já když jsem se obrátil, tak jsem se obrátil. A víte, když jsem byl na té evangelizaci, tak víte, co mi řekl jeden člověk? Už nemůžeš pokračovat v životě tak, jak jsi žil teď. A já jsem to věděl, že nemůžu. A my tohle lidem neříkáme. My říkáme, žij si, jak chceš. Ježíš tě miluje. Fajn, díky, dobrá informace nám řeknou. Jako jak miluje? Proč? Co? To je za blbost. Bible říká, že kdo neuvěří, že hněv Boží na něm zůstává. A my říkáme, už se na tebe nehněvá, všechno je v pořádku. Ne, člověče, ty jsi v hříchu a jdeš do pekla, nic není v pořádku, vůbec nic není v pořádku. Všechno je blbě. Chápete to? Kam jsme došli, jako já si někdy říkám, kam jsme došli, můj Bože?
Duch svatý mi to osvítil a ukázal na mě. A říká, podívej, ty jak kážeš, jak napravuješ lidi. A říká, můj Bože. Jsem se vyděsil sám ze sebe. Co jsme dopustili? My nemáme, ty lidi nejsou pak obrácení, jsou jakýsi poloobrácení, jsou jakýsi natření, trošku přetření na pěknější barvu. Ale není tam žádná změna. Ta přijde jenom tehdy, když opravdu Duch svatý působí, když ten člověk si uvědomí, že prostě je hříšník, je ztracený, že potřebuje otočit svůj život. Že to není o nějaké zábavě, kafičku v církvi. Že to je o životě a smrti. Že Ježíš ho vykoupil, zaplatil za něj, ale pokud neučiní pokání, pokud neobrátí svůj život. A já vám budu kázat do věce, kdy Ježíš říká, proč mi říkáte pane, pane, a neděláte, co vám říkám. Když Ježíš říká, běžte ode mě, což oni budou říkat, my jsme neprorokovali, což pak větu jenom. On říká, běžte ode mě, kdo konáte bezzákonnost. Jako, já vám říkám, máme evangelium, ve kterém jsme si stvořili úplně jinýho Ježíše. Úplně jinýho Boha. A který nám vyhovuje. My jsme si stvořili Boha, který nám vyhovuje. My jsme si stvořili Ježíše, který nám vyhovuje. Stejně tak, jako Izraelci si odlili toho zlatého bíčka a řekli, tohle je Hospodin. A povstali a dali se nevázaný her. Protože tohle jim vyhovovalo. Ten nahoře jim nevyhovoval, co tam psal ty přikázání zrovna. A takže protože jako pokud se máme obrátit, pokud se lidi mají obrátit, víte, jak se musí obrátit. Jo? Víte, já už dneska o tom nebudu kázat, ale já na to mám, toužím, prostě mám vroucí touhu v srdci tohleto kázat. Jo? A protože z toho nebudeme cítit dobře. A já chci, aby jsme se necítili dobře lidi. My se nesmíme cítit dobře, pokud věci nejsou v pořádku. Nejhorší je, když se věc, všechno je v nepořádku, lidi se cítí dobře. Jo? To znamená, že spí a nevidí skutečnost. Jo? A každopádně, my jsme probrali dneska slovo poznání. Rozumíte, co je slovo poznání? Jo, toužíte potom? Máte horlivou touhu, aby vás Bůh v tom používal? Aby když prostě toužíte lidi přivádět k Ježíši, vytrhovat je z temnoty, vytrhovat je ze spáru pekla, aby Duch svatý přišel s váma. A prostě ta láska Boží, aby se skrze vás manifestovala. Abyste byli jako ty lidi, kteří jdou, prostě ten člověk káčí, má sluchátka na uších a na něj se řítí náklaďák zezadu. A vy si neřeknete, hele, já budu k němu laskavý, ještě kdybych ho chtěl strnašit, by mu třeba odřel koleno. A radši ho necháte přejít tím nákladňákem. Jo? Opravdová láska se rozběhne a toho člověka strhne před tím nákladňákem. Je to tak? On ze začátku bude naštvaný. Ze začátku se na vás nebude dívat hezky. A když se ohlídne a uvidíte nákladňák, tak vám bude tak vděčný lidi. Víte to? Tohle je evangelium. Jo? Pokud nejsme připraveni na tohle, tak ho nemůžeme kázat. Jo? Pokud myslíme, že všechno bude milý a lidi nás budou milovat vždycky a budou se na nás vždycky krásně dívat, tak ho nemůžeš kázat. Jo? A, takže pojďme se postavit, pomodlíme se a...